se posouval velmi, velmi rychle a dobře. No a za chviličku odstartuje Honzi, který taky samozřejmě byl a už odstartovali, už koukám, zapojujou a kluci se poprvé teďka s rozstáváním bečkových hadic v Prudnici. Následně čeká samozřejmě, to už všichni budete znát, jak pojedete dneska domů. Údery do hammerboxu, přeskoky přes bariéru, tažení, těžké, opravdu těžké figuriny, výlez do toho lešení, vytážení smotaných hadic a potom výběh do 20. patra budovy Empiria. Yes, yes.